Dobrý večer. My jsme do toho začátek zápasu moc nechytli, neměli jsme moc dobrý pohyb, trošku nám chyběla dynamika. Zakládali jsme i ty útoky trošku jinak, než jsme chtěli. Jsme tam hodně takových míčů vyhozených někam do prostoru vlastně za obranu a nedařilo se nám úplně to zakládání útoku tak, jak jsme si chtěli a tak, jak jsme si představovali, tak, jak bylo třeba v tom posledním vzájemném utkání. Bylo tam zjednodušeně řečeno hodně nepřesností, hlavně z naší levé strany. A Bohemka tam měla takový dvě pro nás nepříjemné situace, kterou naštěstí jsme my v tom pokutném území dobře dohráli, že jsme toho soupeře vlastně dostoupili a nechali jsme ho samotného. A pak si myslím, že ten náš výkon se trošku vlastně zlepšil nebo zlepšoval. A hlavně po tom prvním gólu si myslím, že jsme hráli výborně. Měli jsme 6 gólů, měli jsme spoustu dalších vlastně neproměněných šancí. Vysmyk, myslím, že Mik na začátku druhého poločasu, Taras tam byl sám před gólmanem a spousta dalších šancí. Takže ten výkon potom, bych řekl, že v druhém poločase byl absolutně dominantní a skvělej. Ale v tom počátku jsme se trošku trápili, nedostali jsme se úplně do té hry, do které jsme chtěli a chyběly nám i takový náběh za obranu, ale jak říkám, ten zápas potom gradoval, takže celkově jsme rádi za to vítězství, za ten výkon, za tu početnou návštěvu, za tu atmosféru. Myslím si, že některé góly byly krásný a některé byly hezké akce potom v tom druhém poločase a samozřejmě všechno korunovalo Vence Urečka nejenom těma brankama, ale celkově tím výkonem a bylo tam si myslím i několik fakt hezkých takových individuálních výkonů. Po dlouhý době nám vyšla i taková akce u Davida Douděry, ten gól, který často trénujeme tuhletu věc a po dlouhý době se nám to povedlo v zápase a Doudis potvrdil takovou fazonu, kterou teďka má, protože to neskutečně ještě proměnil v letu, v pádu, takže i hezký góly jsme dali, takže jsme rádi, že jsme se uděčili tím divákům, který vážili cestu a který vyvěcili. Dobrý večer všem. Abych to rozdělil na dvě části, první a druhý poločas. Protože myslím si, že první poločas jsme možná odehráli jak nejlíp z těch všech, co jsme tady odehráli. Zejména ta pasáž prvních 20-25 minut si myslím, že byla ze naší strany velmi slušná. Tam jsme měli prostě střelit branku. Myslím si, že nějaké určité možnosti tam na to byly a jak jsem to mluvil několikrát, tak pokud tady chcete uspět, tak většinou musíte střelit tu první branku a tím pádem se dostanete víc do toho zápasu. Co mě mrzí, ta první kasovaná branka, která si myslím, že byla řešitelná z našeho pohledu, z nějakého postavení, ale ta samozřejmě ty domácí trošku sklidnila. Ale myslím si, že jsme toho moc domácím první poločas nedovolili, ale samozřejmě se dostávám k tomu druhému poločasu, který z našeho pohledu byl hororový a brzký gól, začátek, který domácí uklidil na 2-0, pak vlastně krásná střela 3-0 a musím říct, že bylo v tu chvíli po zápase a změnilo se to v exhibici Slavie a my tady odjíždíme s debaklem a musím říct, že tam mám ohromný výhled, musím pochválit to mužstvo za ten první poločas, tak ten druhý poločas za tu defenzivní činnost a to, jak jsme vlastně jakoby vůbec nabírali hráče a bránili, tak to bylo z mého pohledu tristní a jistě mrzí, že v těch situacích byli jako zkušení hráči, kteří by to měli být schopni vyřešit, ale to, jak to je, musím Slavii poblahopřát, protože jak se zdá nejen podle našeho zápasu, ale i podle těch jiných zápasů, tak si hraje Slavii trošku jinou ligu, svoji ligu a my na ní v tuhle chvíli prostě nemáme, to je realita. Takže asi tak. Děkuji za hodnocení. Není prostor pro případné dotazy, které nepřicházejí, takže já se tak Ondro, jestli můžu poprosit. Pane trenér, nemrzelo vás to, že to takhle dopadlo, že to přece se jako nezasloužili až takovýhle debakl? A když super dáš do gólu, tak to je zasloužený, jako úplně ten poměr střel přesný, ale myslím si, že bych typoval, že to bylo skoro co střelo na bránu to gól, no nevím, jestli 8-0. No, 8-0, tak vidíte, tak to je asi 85% úspěšnost cirka, takže to je skvělý.
Trošku mě mrzí, že Vence Jurečka, kterýho jsem kdysi si vytáhl do druhé ligy z Opavy, trošku odepsanýho, tak tenkrát mu to tam moc nepadalo, byť hrál výborně, tak tam vraždili Dušanty za druhou a teďka po letech mi to takhle vrací. Škoda, že mu to nepadalo tenkrát tam, takže trošku, možná jsem rád, že už tam asi nepojedeme snad. Ideálně jsem nejete i tenhle rok a ještě jsem zapomněl, že bych chtěl pochválit naše fanoušky, který nás jako skvěle podporujou. Mrzí mě to, je to učiním krutý, ale zasloužený, nebudeme, jako já z toho nebudu utíkat, protože, jako říkám, minimálně 3 góly byly řešitelné, nebylo to nic světoborného, jeden mít za obranu, jedna průnikovka, která šla odehrát, jo, jasně, když to trefí Jurečka, skvěle tyči, to je individuální dovednost, to je úžasný, ale polovina těch gólů byla určitě jako řešitelná z nějakého defenzivního, individuálního řešení těch hráčů, ale i tenhle výsledek nemůže prostě zase přikrýt to, co bylo předtím. A jak říkám, tenhle zápas rozhoduje spíš o titulu z pohledu Slavie, ale ne z hlediska nás, jak skončíme v této sezóně. Tomu napoví víc ten příští týden a na to my se musíme mobilizovat a to bude pro nás to rozhodující, co nám tu sezónu určí, jaká bude, ale i tak prostě musím říct, ať dopadne jakoliv, tak ty hráči hrajou na co mají a hol to takhle někdy je. No. Máme to teďka jak na houpačce, někdy dostaneme ránu, jindy rozdáme, ale musím se zopakovat, je potřeba uznat taky kvality z toho soupeře, který prostě hraje dobře, má kvalitní kádr, i když mu hráči vypadnou, tak dneska Slávě dá dohromady možná 2,5 kvalitních jedenáctek hráčů, který by asi v jiném klubu hráli v základu, tak to je samozřejmě těžký, to není alibi, ale je to realita, kterou já musím vidět a přijmout. Tak ještě Ondra, potom Radek. Já se na to, pane trenére, vůbec nějak reagoval, když tam jdou 3 jako hráči čerství, Slávě to Vítek, tam rozsvědčují, co se vůbec dá v tu chvíli jako z vaší strany dělat? Tak my tady hrajeme druhý zápas, já říkám, takový, který podle mě byl hratelný, vím, že to zní blbě, když 6-0 prohrajete, ale to byl i ten pohárovej a prostě zase se to stane nějakou věcí, samozřejmě víme, že nemůže hrát Beran Matoušek, protože to je nějaká dohoda klubu a zrovna zase se vám stane, že se vám vlastně vykartuje jeden stoper a plus ještě jeden útočník a to je ten ještě limit pro nás, když pak nás to ještě takhle potká, tak bychom potřebovali tady být úplně v topu, potřebovali bychom být komplet, potřebovali bychom mít na lavičce prostě 4-5 hráčů, kteří přijdou a budeme moct takzvaně přepřáhnout, když volíme nějaký způsob hry, který je třeba náročnější na běhání, tak tam musíte přidat kvalitního hráče, nejenom toho, co to odpracuje, ale co přidá nějakou kvalitu. A já bych řekl, že dneska to bylo. Já si nemyslím, že se na to dneska někdo vykašlal, víc si to třeba může někdo myslet, ty hráči si nemyslím, že se na to vykašlali, jo? Ale nám chybělo větší kvalita nahoře z hlediska řešení těch situací, abychom nějakou branku střelili a chyběla nám větší kvalita z hlediska řešení defenzivních individuálních činností a to byl ten rozdíl. A Slavia ukázala fantastickou kvalitu v tom řešení, výbornou produktivitu a proto vyhrála zaslouženě. Já jsem to částečně odpověděl už, ale přesto chci zeptat, ty říká, že tady potřebujete dát vždycky první gól, abyste měli nějakou šanci uspět, ale 2 zápasy po sobě, tak jste netrefili bránu přímou střelou, jestli se nepletu, tak jestli máš i výhrady k těm ofenzivním hráčům, třeba k Prekopovi dneska řekněme. A druhá věc říká, že Slavia si hraje tady svoji ligu, tak jestli je pro tebe největším favoritem na typu. Tak o tom já jsem mluvil, že mě chybělo vlastně všude kus. I nahoře, my jsme sice netrefili bránu jako do zařízení a myslím si, že jsme tam měli první 2 velké gólovky jako v tom utkání. Jedna tam letěla vlastně po malém vápně, jednou tam přestřelil Křapka, vlastně to byla vyložená šance, to prostě se mělo proměnit a plus tam byly ještě některé nedohrané situace, takže jasně z tohohle hlediska to je málo, když netrefíte bránu, těžko asi střelíte branku, to je jasný. A z hlediska toho, já si myslím, že se jí ukázalo, trošku napověděli ten pohár a pokud tady hrály dva nejlepší týmy spolu a Slavia taky vyhrála naprosto zaslouženě, tak to vypadá, že Slavia hraje svoji ligu a přesto všechno. Asi je to pořád otevřený, já bych nechtěl nikoho favorizovat, protože myslím si, že asi napoví to derby. No. To taky jako napoví asi ten náš zápas za týden napřímo, tak napoví tady, nebo je to na Letné, myslím, že jo, takže to už je jejich boj, to není náš boj. Náš boj je hraní o 4. místo a myslím si, že ale opakuju, že v této formě si myslím, že bude pro každý tým hodně těžký Slavii čelit, zejména tady, jako kde ona
kde je ona, kde jde proti vám prostě úplně všechno. Hází se tady míče na auty rychle, prostě pod tlakem je rozhodčí od fanoušků, od realizačního týmu, od hráčů. Hráči přidávají kvalitu, takže prostě tady je to strašně složitý a proto o tom mluvím pořád, že abyste tady uspěli, musíte, jak tady uspěl Hradec vlastně minulý týden, tak prostě vet 1-0 už to je pak pro ty domácí těžký. A na to jsme dneska chtěli sázet, protože jsme věděli, když se nám podaří střelit branku, tak domácí musí hrát na vítězství, že jim remíza nestačí a to by samozřejmě vyvolalo nám jistý scénář, ale pokud se to nepodaří a naopak tu Slavii pustíte do takového laciného vedení, tak už je schopná se tady jako, už kontrolovat a ten zápas si dohrát.